Koncert pro šanci vydělal přes 90 tisíc. Město Otrokovice dává slevy dárcům krve i kostní dřeně a v senioru se rozdávaly knihy života. Novela občanského soudního řádu přinesla počátkem roku řadu změn. Na ty nejdůležitější, týkající se například pozdní platby za svoz komunálního odpadu či nezaplacení poplatku za psy, jsme se zeptali přímo na městském úřadu. Z novely občanského soudního řádu od 1. ledna 2013 se změnil zákon a soudy již nevymáhají pohledávky města, ale předávají je soudním exekutorům k vymáhání. Jedná se zejména o dluhy z místních poplatků za provoz systému komunálního odpadu, za nezaplacené poplatky za psy a za pokuty. Závažnost tohoto faktu spočívá v tom, že dlužníci se doví tuto skutečnost teprve od soudního exekutora, kdy náklady soudního řízení nebo exekučního řízení spíše mohou několikanásobně převýšit původní dluh. Minimální exekuční náklady jsou přes 7,5 tisíce korun. Pracovníci městského úřadu nad rámec svých povinností zasílají všem dlužníkům oznámení o tom, že byly jejich spisy předány soudním exekutorům vymáhání a vyzývají, aby se snažili své dluhy operativně řešit. Ale velká část dlužníků nepřebírá poštu, na uvedených adresách nebydlí, v případě, že poštu převezmou, nekomunikují. Takže my bychom se snažili vyzvat dlužníky, aby se v vlastním zájmu skontaktovali se zaměstnanci města a pokusili se své dluhy řešit. Dá se uzavírat splátkový kalendář nebo zaplatit menší částky, aby se vyhli exekutorskému vymáhání. Ojedinělý projekt se uskutečnil v otrokovickém senioru. Pro tamní klienty, kteří mají problémy s pamětí, připravili organizátoři akci s názvem Kniha života. V ní s pomocí rodinných příslušníků zmapovali významné události v životě seniorů, kteří se pomocí právě této knihy vracejí myšlenkami do minulosti a spolu s trénováním paměti také zvyšují svou mozkovou činnost. Vlastně ta myšlenka se zrodila v loňském roce na podzim, kdy byl zpracovaný projekt Bohatství vzpomínek, o kterém mluvila kolegyně Berková. Ten projekt máme naplánovaný na 2 roky a je v něm několik aktivit. Vlastně je to práce se vzpomínkami, takzvaná reminiscenční terapie a knihy života jsou jednou ze součástí tohoto projektu. Nastoupila tedy k firmě Baťa. Absolvovala Baťovu školu práce a začala pracovat jako mzdová účetní. Často vzpomínala, že měla kancelář vedle Tomáše Bati. Klienti nespolupracují, protože vlastně tady konkrétně tato aktivita se týká našich uživatelů, kteří mají demenci, takže využili jsme spíš spolupráce s rodinnými příslušníky, kdy jsme se snažili získat ten životní příběh od nich, aby se teda dal zpracovat do konečné podoby té knihy života, kterou zpracovávali studenti střední pedagogické a sociální školy ve Zlíně do té finální podoby. A představu máme potom takovou, že by vlastně personál seniorů měl s tou knihou těch vzpomínek nebo toho života vlastně pracovat a tím by lépe měl pochopit toho člověka a pomoct mu prožít vlastně ten život v tom jeho světě, v takovém, jakém žije. Jsou nějaké poznatky z podobných projektů, nevím to, ze zahraničí nebo z jiných zařízení, kde to skutečně pomáhá klientům? Tak určitě ty zkušenosti jsou. Konkrétně kolegyně Berková, myslím, dokonce na to zpracovávala diplomovou práci na toto téma a je to taková novinka, jako která vlastně se teď dost při práci v těch domovech pro seniory uplatňuje, takže myslím si, že určitě úspěšně a ze strany, jak jste tady viděli, rodinných příslušníků vítaná, protože i oni jsou vtaženi do té péče, kterou tady vlastně poskytujeme. Město Otrokovice tradičně podporuje dárce krve a kostní dřeně. Stejně je tomu i letos, kdy pro obyvatele města, kteří neváhají a dobrovolně pomáhají druhým, připravila řadu úlev. Podobně se k dobrovolným dárcům postavila i otrokovická beseda. Radnice v letošním roce poskytne 140 740 korun na bezplatné celosíťové jízdenky městské hromadné dopravy dárcům krve a kostní dřeně. Město Otrokovice se takto rozhodlo proto, protože ví, jak krev je velmi cenná tekutina potřebná v životě každého člověka. Samozřejmě bohužel situace v dnešní době je taková, že dárců krve stále ubývá, takže tímto se snažíme dárce motivovat.
Bezplatná celosíťová jízdenka je určena na dobu 3 let pro dárce kostní dřeně, na dobu 5 let pak držitelům zlaté medaile profesora doktora Jana Jánského a držitelům zlatých křížů 1. až 3. třídy. Otrokovická beseda si váží dárců krve a držitele zlaté Janského plakety mohou navštívit naše filmová představení s 50% slevou. Celkem 90 700 korun byl výtěžek z charitativního koncertu pro sdružení Šance, který se uskutečnil ve středu v Otrokovické besedě. Peníze pomůžou dětem s rakovinou krve. Plnému sálu se postupně představili žáci ze základní školy TG Masaryka, Mánesova a základní školy praktické a speciální i základní umělecké školy v Otrokovicích. K ním se přidala skupina orientálních tanců Fatima, aerobik z Jiskry Otrokovice či pěvecký sbor Gymnázia Otrokovice. Nechybělo ani vystoupení otrokovických klientů Naděje a dětí z Domu dětí a mládeže Sluníčko. Letošní ročník, stejně jako všechny 4 předchozí, provází jediná myšlenka. Ukázat, co se naučili a co umí zdravé děti z Otrokovic a tím pomáhat svým nemocným kamarádům v Olomouci. No, já jsem rád chodím do Otrokovic, protože je to tady už dlouholetá tradice pomoci dětem a našemu sdružení, protože ta naše klinika pečuje o tyto děti s krevním onemocněním a s nádorovým onemocněním po několik krajů a jsem rád, že můžeme pečovat i o děti z Zlínského kraje. Určitě to pomůže. My jsme tento rok se rozhodli, že pomůžeme konkrétně dvěma rodinám. Jedna rodina je ze Zlínska, druhá je ze Šumperska a chceme to směrovat některé ty prostředky, které vybereme už cíleně sociálně slabým, střádajícím rodinám, které prostě potřebují trochu pomoci na různé potřeby, takže jsme se tak rozhodli po pečlivém zvážení, že to takhle uděláme pro dvě rodiny. Sdružení Šance už 22 let působí na dětské klinice v Olomouci a pomáhá rodinám s hemato-onkologickým onemocněním dítěte. Finanční prostředky, které jako získáváme, tak většinou používáme na humanizaci hemato-onkologického oddělení nebo přílehlých ambulancí na dětské klinice v Olomouci. Dále pomáháme konkrétně rodinám a to tak, že vlastně je to sociální výpomoc rodinám s hemato-onkologicky nemocným dítětem. Dále pořádáme pro děti rekondiční pobyty, pro celé rodiny víkendové pobyty pořádáme a pak pořádáme i zahraniční setkání rodin s tímhle postižením. No a taková velká nebo nová činnost na dětské klinice je vytvoření dětské galerie, kde nabízíme dětem, rodičům, ale i sourozencům výtvarnou činnost, takže v době hospitalizace můžou děti vyrábět různé věci. Je to velká pomoc pro ty, nejenom pro pacienty, ale hlavně i pro ty rodiče, protože vlastně jim nabízíme zkrácení volného, nebo využití, takové plné využití volného času v nemocnici, protože toho času mají v nemocnici hodně. A na druhé straně vlastně děti se naučí novým technikám, nesou si výrobky domů jako dárek, jako pozornost z nemocnice, takže mají památku, ale taky vlastně tady ty výrobky pomáhají k nákupu nového materiálu. Takový doktor sení pěkně suchu, bere pěkný peníze a škrábe se v uchu. Já jí na to řekl, že chci být hlídačem Tato akce mě moc těší i zájem lidí, se staví značný, ale onkologické onemocnění
je jedna forma léčby, další forma nebo další směr je transplantace kostní dřeně. Některé onemocnění bez transplantace kostní dřeně nemají šanci na život a u nás i těch dětí máme už otransplantovaný víc, kteří žijí šťastný, spokojený život a nejen děti, ale i dospělí. Pomoc každý a vstoupit do registru a zachránit život může každý, protože je to jenom jeden vpich a malý odběr, malé množství krve, kdy na transfuzní stanici do Zlína, když si zavoláte, zapíšou si vás, vyzvou vás k odběru. Naději, že byste byli zrovna vy těmi šťastnými, kdo zachrání život, moc není, protože je to jedna kustu za 17 let, kdy dělám do dárcovství kostní dřeně, tak jsem získala asi 3800 dárců a z toho 39 doteďka darovalo. Úspěšnost po transplantaci je kolem 80%, takže znám i ty lidi, kteří zachránili si život, o těch našich dárců zlínských, tak mě to těší a pohání dopředu a snažím se proto dělat, co nejvíc můžu a nejvíc, ale potřebujeme ty dárce, tak pokud se ve vás něco hne, tak přijděte na transfuzní stanici. Odběr kostní dřeně neprobíhá ani z hrudní kosti, ale je to dvěma způsoby. Buď se to může dělat v narkóze, což trvá asi 30 minut z pánevních kostí, nebo je to druhý způsob separací kmenových buněk, kdy se napíchne na jednu ruku žila, na druhou ruku žila, jde to přes separátor, kde se separují kmenové buňky. Takže jsou to vlastně tři vpichy do žil, tak jako při normálním odběru krve. Za dobu 40 let, kdy ve světě existuje registr, tak ještě nikdy nebyl poškozený dárce. Je to tak chráněné a tak ošetřené, že nebyl. Máme tady za Trokovic i pána, který dělá kulturistiku, daroval kostní dřeň a dalších už 10 let žije a máme jich tu víc, asi 7 o Trokovicích žijou spokojení zdraví. Děbuch Číman, John Dawkins, známý spíš jako Ferry na lyžách. Oliver Twist, číhám, že budeš potřebovat noc, nechci.